Čauko, já jsem Vaňa, vítám vás u dnešního večerního videa. A po dlouhé době už se mnou vidíte a bude, co se mi za celý týden stalo. Takže já začnu od pondělí. Takže jdu dál. Takže v pondělí jsme měli přírodovědu, úplně těžká, dostala jsem 2. A potom v úterý to nevím, to jsem měla taky blbý den, někdy jsme měli 3 až 4 úlohy. Ve škole to bylo docela fajn, někdy teda, docela, mám samé 1 a 2, učíme se počítat do 100, to už víme. A samozřejmě musím chodit autobusem do Važule a z Važule jako dom. Nebaví mě to čekat, prostě úterý jdeme na středu, středa byla taká krátká, to máme vždycky 5 hodin, až na čtvrtek, ještě v úterý máme kroužek, tak se těším. Někdy máme taneční, někdy ne, takže budeme mít paní učitelku Havlánkovou. Zrovna ji mám ráda, takže jdeme dál. To asi nebude zajímat. Takže já jako teda ve středu, to není taky, to máme obyčejný den, musím si napsat úlohy a nic dále. A čtvrtek, to jsme skákali přes kozu, debilní, dala jsem ložovsku, máte si zomla, nebo já nevím, jak se tomu říká, zomla. To je jedna prostě, já nevím, zomla ruku nebo nohu a dělali jsme ložovsku a samozřejmě se šla na tu prde, jako mojí prde. Ale jinak jsme měli dlouhý den, 2 hodiny tělocvičky bylo pátou. Samozřejmě tam byla Havránková učitelka. Paní učitelka Havránková. Lenka Havránková. No a jdeme. Pátek to je dneska, samozřejmě. Je zase listopad debilní. No ale bude se nám blížit Ježíšek. A já vám chci sdělit, že v pátek to bylo dneska, jsem měla docela dobrý den. Dneska paní učitelka Havránková se měla dozor, tak se ho objímala. Ale že jsem si velkou? Ne, ale má nás ráda a mi furt otravuje, takže to jsem srdíčka. A takže nevím, co budu dělat a ještě do popisku, prostě do komentářů dejte like, koment a nedávejte dislikey. Ale už vám to říkám po 20krát každém videu, nedávejte dislikey, mě to zaví. Já vás nenutím, já vás fakt nenutím, ale jsem mago, tak jsem mago, ale fakt. Dejte do komentářů, jestli chcete natočit s naší kočkou. Naší kočkou, běličkou. Která tady chrápe, má dneska taky období, že chodí furt za mou sestrou a se mnou chrápla s tím, že si tam pedla, si tam a smrdělo to tam. Jsem čuchla jejímu zapku, že to tak smrdí. Ona si fakt tam pedla, ta kráska jedna. Ne, fakt blbá, vám řeknu, tady ani nechci, jo, neselé, tady jem chlápě a nic nedělá. No a dobře, do komentářů mi napište, jak se vám líbilo video, jestli ne, nepište, tak dejte dislikey, ale dislikey nedávejte. A ještě dejte do komentářů, jestli chcete natočit, jestli mám já natočit s našou Bělkou video, jestli jo, dejte ano a čau.